V modulu Položky okna rozpočtu se evidují vybrané položky montážních ceníků, položky materiálů, dodávek a hodinových zúčtovacích sazeb. V levé části okna je členění položek, v pravé části tabulka s položkami vybrané skupiny včlenění a pod tabulkou na záložkách další doplňující informace k vybrané položce z tabulky. U položek materiálů a dodávek je v tabulce značka položky, katalogové číslo, název, množství a celková cena materiálu nebo dodávky včetně přirážek. Na záložce Detail můžeme všechny informace položky editovat. Je to katalogové číslo položky výrobce nebo velkoobchodu, zkratka dodavatele z adresáře firem a DPH položky v rozpočtu. Na další řádce je název, popis položky a druhý alternativní text. Dále jednotka položky a zadané množství. Pod jednotkou je jednotková nákupní cena, dále spočítaná prodejní cena za jednotku z nákupní ceny a skupinového nebo položkového rabatu. Dále pevná prodejní cena položky. Nenulová pevná prodejní cena je v tabulce signalizována červeným písmenem C u ikony položky. Pod pevnou cenou je značka, která slouží pro možné rozdělení rozpočtu na samostatně fungující dílčí části. V pravém sloupci jsou spočítané údaje položky, kterými je prodejní marže položky v procentech a korunách, nákupní cena celkem, prodejní cena celkem a celková prodejní cena včetně přirážek. Všechny ceny jsou bez DPH, která je řešena dále v rekapitulaci rozpočtu. Za editační buňkou druhého názvu je tlačítko se dvěma šipkami. Po jeho stisku se do druhého textového pole názvu nakopíruje obsah hlavního názvu. Druhý název umožňuje alternativní popis položky, který je možno tisknout místo základního nebo společně s ním. Po nakopírování základního názvu lze například odstranit konkrétní specifikaci výrobku. Tlačítko se dvěma šipkami je i za editační buňkou nákupní cena. Po jeho stisku si program vyžádá zadání slevy z prodejní ceny v procentech a ze slevy a prodejní ceny dopočítá cenu nákupní. Zadanou hodnotu slevy si program pamatuje pro další přepočet, dokud se program neukončí. Tlačítko se dvěma šipkami je i za editační buňkou prodejní cena. Po jeho stisku si program vyžádá zadání prodejní přirážky v procentech a z tohoto rabatu a nákupní ceny dopočítá cenu prodejní. Zadanou hodnotu prodejní přirážky si program pamatuje pro další přepočet, dokud se program neukončí. Tlačítkem se třemi tečkami za editační buňkou množství a značka umožní změnu množství a značky aktuální položky z tabulky včetně jejich navázaných položek. Tlačítko Vytvořit požadavek v detailu aktuální položky zajistí přenos požadované položky do požadavků v hlavním okně programu OCEP. Z požadavků v hlavním okně se připravují položky na objednávku pro dodavatele. Při tvorbě požadavku se zadává datum, kdy má být tento materiál připraven k vyskladnění.
Přístupnost tlačítka Vytvořit požadavek je vázána na zakoupený modul Sklady programu OCEP. Přímo z rozpočtu můžeme aktualizovat položky do modulu Ceníky hlavního okna programu. Akci vyvoláme stiskem tlačítka Aktualizace ceníku v pravém dolním rohu na záložce. Pokud v ceníku již položka existuje, může být aktualizována po její změně v rozpočtu. Pokud v hlavním okně neexistuje a do rozpočtu byla například dopsána ručně, může být uložena do hlavního okna OCEP pro další použití. Na záložce vazby v tabulce vidíme navázané práce vybrané materiálové položky z horní tabulky. Existence navázaných položek je signalizována ikonou přímo na záložce i ikonou položky materiálu nebo dodávek v tabulce. V obou případech je zobrazena sponka, pokud existují navázané položky. I v rozpočtu můžeme měnit stávající vazby. Můžeme přidat nové navázané položky tlačítkem Navázat novou práci, po jehož stisku dostaneme nabídku všech položek prací tohoto rozpočtu a z nich můžeme vybrat požadovanou položku. Téhož docílíme z kontextového menu na tabulce záložky Vazby volbou Nová vazba. Z kontextového menu můžeme i odstranit navázanou položku a volbou Přejít na navázanou se dostaneme do detailu této navázané položky práce, kde můžeme cokoliv změnit. Na záložce poznámky může být u každé položky definován libovolný text k položce neomezené délky. Tento text se podle nastavení na záložce tiskne nebo netiskne na sestavě položek. Pokud se poznámka tiskne, je signalizována na ikoně položky modrým písmenem P. Netisknutelná poznámka má u ikony červené P. Existence poznámky je signalizována i přímo na ikoně záložky. I na rozpočet můžeme nahlížet bez skupin nebo se skupinami v členění položek. Pohled bez skupin je nastaven jako výchozí. Pokud neřekneme při tvorbě rozpočtu jinak, je s položkami přenášeno i jejich členění, jen není zobrazeno. Pohled s členěním se zapíná v menu Zobrazit volbou skupiny nebo kombinací kláves CTRL-K. Stav přepínače tohoto pohledu si každý rozpočet pamatuje.